Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 55. 6. 76. 17. 49. 39. 43. 80. 3. 64. 9. 7. 12. 8. 58. 25. 24. 11. 72. A číslo 59. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 8, 3, 6, 5 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.